Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Černý a pracuji v Asklepionu na pozici oral lékaře. Chronická rýma je onemocnění, při které dochází k uspávání nosní dutiny s občasnou nosní sekrecí a obtíže jsou více jak 3 měsíce. Chronickou rýmu můžeme léčit konzervativně nebo chirurgicky. Z konzervativní přichází v úvahu lokální kortikosteroidy a z chirurgické zde nabízíme laserové ošetření sliznice nosní dutině. Zákrok na odstranění chronické rýmy pomocí laseru spočívá v lokální anestezii a je zcela bezbolestné. Efekt zákroku se projeví po 3 týdnech, kdy dochází k zajizvení sliznice.